Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného diváckého replaye. Dneska se tady podíváme na 60 TPčko, na giganta, na skvělý dělo, na skvělou alfu, solidní pancíř a z hůru do nekonečna. No, mám na vás hned ze začátku jednu důležitou otázku a to je, taky vás štvou úprava toho zvuku? Mě to jako hrozně vytáčí, nebo prostě, samozřejmě je to otázka za 14 dní, si to neuvědomím. Jo, protože si na to zvyknete a člověk se umí zvyknout na ledacost. Třeba jako si zvyknou na toho trefit leoparda. Výborně, 7 kilo leopard prodáno. Tak tohle bylo dobrý, tohle bylo velice krásná prácička, tak jsme to tam jako švihli do bučku. Jeho ambice byla veliká. Tak, vidíme, že jsme teda desítky, devítky, mapa doly, je to bez artinky, takže můžeme operovat tady na tom středu, což je samozřejmě velice krásná prácička. No a už teďka prostě máme 7 kill, ale tady pojď na tu vaničku, bohužel teda jenom trečíno. To je škoda, ale už jsem tam čekal, jak tam prostě zase jako pácem nějakých 700 až 800. To je jako, to je samozřejmě jako velice, velice zabolí. Hele, 60 TPčko je velice schopný stroj, velice, řekl bych i zábavný, tak vanička tady zkusíme. A velice krtkojící stroj. Hele, musíme si jako přiznat jednu věc, ono to dělo není bůh ví jaký laser a jak by to jako mělo být přesný. On umí jako razit, umí být zlej, umí být zákeřný, třeba jako E4 a I-kopulka. Hele, E4 a I-kopulka, uvidíme, necháváme dotáhnout. Pic ho posíláme tam a krásných 818 tam zazvonilo. Velice pěkná prácička. Tak, 15 damage, 1-1 zatím. No a tím, že můžeme krásně opravit, vidíte, jak najednou na tom středu můžete být prostě jako drzí. A tady 277 a Ale, tady pán se jako rozhodl dávat 8 klíčka. No velice pěkná prácička, tak jo, tak tohle to mě samozřejmě baví. Ježíš Maria. Začali jsme teda 7 kilem, ale pak 2x 8 kilo je velice příjemná prácička, velice příjemná prácička. Tak, a 30 nám taky poslala 800, aby jsme věděli, jaký to je vlastně, když už tě 8 kilo rozdáváš, tak jak taky chutná to 8 kilíčko. Tak tady se snažíme teda, uvidíme, jestli, hele, kopulka to, ale, ty vol... Prošlo? OK, on byl asi, čekal jsem, že by to mohlo dingnout, i když ukazovalo to zeleně, ale pěkná prásička, já se vůbec nezlobím, 3 litry jsou tam a jdeme se soustředit na kopulku E4. Pan Prog je to zprava, tak to úplně nechceme, počkej, je dobře, ještě rychle samozřejmě jako otočit mu čelem, aby nám to nedával z boku, ale pěkně jako do ksichtu, pojď, koukej se mi. OK, hele, 2-2. Conqueror, proč si je 4 hápka? Tohle nedáš, tohle... A tady jsme se prostě jako zkusili při tom couvání, abych to asi zkusil taky, to je taková taky ten záchyt toho, jako, že taky to, pojď mi! Tak jako ještě jako dobrý. Tak samozřejmě 27 se tam snaží dělat sidescape, ale pozor! Tamhle koukám, že se nám tam jako někdo cpe. Pan Tortina do boku, jenomže tím, že jsme se otočili, tak jsme ukázali samozřejmě... záď věže prostě tý 277, takže... OK, chtěl jsem říct, potřebujeme zlikvidovat 277, dobře, 277 má zlikvidovaná. Kontrolujeme Progetto, protože ten se samozřejmě nás snaží taky dostat. Tak, ta desítka, která tam projíždí, uvidíme si syhnem, ne, už je za barákem. Už je za barákem, ale máme tady T95, 268 čtyřku, E75. No, ale záda by měly být pokrytý, tam už by nám nikdo lepákrát neměl, takže to by mohlo být docela v cejku. Progetto dostalo. Tak kontrolujeme se ale jako situaci, to je jako dobrý, rozhlížet se. Tak pojď, hele, 9-5 dostává, zase úplně musíme jako opatrně, ale pozor, najíždí tam frajer! Dávali jsme trečino, dobrý, si jenom to zajet. On teda vystřelil na naši syna, asi jenom dinga, spadlo to na ten horní plátel, který byl samozřejmě naúhlovaný. I té desítka po nás teda zkusila vystřelit, ale opravdu musím říct, že pokud jako... Obzvlášť APčka, tak proti tomuhle stroji, pokud nechytíte ten weak spot hned pod dělem, tak je to v cejku. Tak Frey se tady snaží dělat sidescrap, ale my jsme mu vysvětlili, že ne, kamaráde, takhle jako na nás nechoď. 5800 damage, to je někde ta Tortina, ta 268 tady je, E75, máme tady nabitý Yohita, protože jako Tortina umí být taky docela zákeřná, ale ne, když ukazuje samozřejmě buček a 744 zvoní. Takže pecička, ale on se nás samozřejmě jako nevnímá, vypadá to, že to hraje na Newmana, mám tě v paži, jenomže my ti kamaráde umíme ublížit, my ti umíme jako mega ublížit. Takže pozor, ještě pan Leopard se tam projevil,
Že ano, označujeme, že hele, hele, tam je ještě kámoš, který se snaží být samozřejmě zlej. Zkusili jsme tam jednu na slepici. Tak uvidíme, jestli tahle slepice zagdákala. Tak je to 10-6. Už začínáme mít teda menší převahu. Vzadu teď nějakém ještě 30, je tam E4, samozřejmě ještě stroje, který, od kterého nás můžou samozřejmě jako fouknout úplně jednoznačně. Ještě tak kontrolujeme, jestli bychom třeba teoreticky mohli toho Leoparda, anebo tady TVPčko, jo, ale TVPčko bychom mohli dotáhnout. 3, 2, 1, bůček! Hasta la vista, baby. E75 to objela, tím mě docela jako překvapil frajer, ale taky mu asi jako podle mého nic jiného nezbylo, protože se podíváte, tak dva Leopardi, který číhají na té straně, přičemž jeden už teda jede na jejich Leoparda. E4, tak tady vidíme vaničku! Tohle bylo takový... Sorry, já to jenom rychle stopnu. Tohle bylo za mě... Ale my jsme od něj nebyli na ránu, což jako okey-dokey. Ale asi jo, asi tady bylo vidět, že si to prostě fakt nechával doměřit, aby ta rána byla prostě na 99%, protože ve vodku není 100% rána. Ne, už jako za ty léta, co to hraju, tak ve vodku nemáš 100% ránu. Absolutně jako vůbec. No, zbylo nám necelých 150 HPek. Vzadu 30, je tady ta E4, no a Leopard, který teďka právě teda umírá, 7197, 3 kilíčky, a ten střed jsme relativně slušně ovládli, teď samozřejmě musíme opatrně, nechceme se úplně spodnout, no pozor, je tam v tom křoví, je tam jednoznačně v tom křoví, čeká na nás. Teď je otázka, aby neměl třeba frajer Héčáka, že jo, aby nám ještě jako nefouknul, tak máme tam posledního hýta. Uvidíme si teda 54 teďka spotuje teda E4. No a 30, hele, 30. Takže kde seš, kamaráde, kde seš? Pozor, ještě kousíček. Já jsem si říkal na té minimapě, že vidím prostě tu E4, jak vyjíždí. OK, hele, ale možná, já jsem si tý E4 jako všim, že jako vyjíždí na té minimapě. Ale říkal jsem si, asi bych čekal možná to samý. Možná bych měl teďka ty klapky na očích a sledoval prostě tu třícu a říkat si, pojď, couvni, taky se občas modlíte při tom, když vám říká, couvni, kousíček, mě stačí fakt jenom kousíček. OK, tak E4 nám to prostě jako vysvětlila, ale i tak, hele, krásná hra, 7197 a je tam výstřel, takže řekl bych, že tam možná nějaká slepička byla. Jdeme se podívat, jak to vypadá na papíře. Tak má tam druhý znáček na dělo, takže parádička, má tam emečko, žádný velký teda medaile tam nejsou, ale slepice zagrákala. To znamená suma sumárum 7970 a 3 kilíčky. Druhý teda Leopard, u nich 268 něco nacákala, ten Leoš si tam něco dal, to je 30 ouký douký naše střevo. Nakonec vidíte teda, že vítězství proběhlo, parádička, tím, že jsme stříleli ty hýty, tak jsme teda jako do mínusu. 15, 14, 12. Není, jak jsem říkal, není to dělo prostě takový, jaký byste si prostě nikdy přáli, ale není to zase úplně jako tragický dělo, znám jako mnohem víc tragických děl. Odcinkali jsme teda necelý 2-4, kolik? 7 min, za 7 minut hotovo, bitva 7 minut, my 6,5. To je pohodička, za mě nějak jako krásná věc a fakt jako 60 TPčko je stroj, který, někdo mi říká, jaký stroj si má vjezdit jako do začátku, jednoznačně jsou to asi prostě ruský heviny jako na IS-7, která vám umí odpustit jako neuvěřitelné věci, ale řekl bych jako, že i hevina ve formě jako 60 TPčka vůbec jako není špatná. Otázka, jak je na tom ta cesta, že jo? Dobrá, děkuju moc krát, bože, děkuju moc krát. A budu se na vás těšit zase u dalšího videa, po případě streamu. Mějte se krásně a zatím ahoj.